Ahojte, vítejte u mého dalšího videa a dnešní video je teda informačka. Zaprvé si mám vám tu hudbu a ještě kdyby tady někdo chodil, tak to budu stopovat, abych to říkal. Informačka je, že jestli by vás smohl a poprosit, jestli byste mi nemohli do komentářů psát úkoly. Protože já bych chtěla natočit úkoly od vás. A tak bych chtěla, abyste mi psali nějaké ty úkoly do komentáří. Takže by vás ještě jednou poprosila, jestli byste mi nemohli psát do komentáří nějaké ty úkoly. To je teda informace. A jak jste mohli si všimnout videa čerti Židlochovice, tak bylo to v Židlochovicích. A byly to dobře čerti, jo. Byla jsem na tom poprvé, bylo to úžasný. Čerti. Cítě ke mně přišli jenom dva, jeden se na mě podíval, ale mě to úplně nevadilo. Právě jsem se bodlila, aby ke mně nepřišli. Spíš furt přicházeli k ségře a ona tam furt pištěla. Takže to bylo dobré. A jedno video jsem tam teda vydala na YouTube s čertama. A jmenovalo se to Čerti v Židlochovicích. A ještě mám ti říct, že dneska vyjde jedno video. A to jsou fotky. Že lepí se fotky. A budu se omlouvat za ty fotky. Tohle byla celá informačka a ahoj! A ještě jednou prosím ty komentáře, ty úkoly. Prosím. Tak ahoj!